Takže ahoj a vítejte u dalšího videa a dnes tu mám pozvánkové video na náš server Terraria Fan, který konečně tedy přijal také update 1.3, na který jsem dělal video před necelým týdnem vyšel po roce update Terraria 1.3, velký update, 800 itemů, nové biomy, spousta nových věcí, můžete hrát multiplayer přes Steam a další věci, ale o to teď nejde, o samotný update ne, ale o náš server Terraria Fan, který víte, že už několikrát běžel, teď neběžel z důvodu, bylo málo hráčů, 1, 2, 4, 1, už to bylo ohráté, no tak snad nám to teďka zase trošku rozběhne server. Server je tedy aktualizována verzi, no to už se rozvíjíte nicméně v mém pokračování, takže tady máte moji pozvánku na náš server Terraria Fan, snad se vám bude líbit, no a za chvíli jsem zase zpět. Tak, já jsem tedy přešel přímo do hry, vidíte aktuální verzi 1.3.0.3, no a my se jdeme podívat na server. Takže dáme multiplayer, join via IP, vybereme si postavu, no a zde napíšete IP, potom autenturujete, napíšete zde sem pouze jenom IP, potom vás ještě bude chtít port, ten pití čísel, no a se připojím na server, no a za chvíli jsem zase zpět. No a já už se tedy pohybuju přímo ve hře. Jak si můžete povšimnout, vidíte, že jsem na našem serveru, je to samozřejmě testovací server, takže nemám, je vlastně plno pluginů se ještě vyvíjí, server je prostě takový nestabilní, no spíš stabilní, ale prostě těch pluginů ještě není moc, s T-Shockem jsou tam taky ještě trošku problémy, no a vidíte, že z hráčů už tu máme celkem dost, máme tu takový klasický obyčejný spawn, myslím, že tu je docela super česká komunita, takže pokud hráte konečně nějaký československý server a Terrarii a k tomu ještě na tu nejnovější verzi, tak Terraria Fan je jednoznačně vaše volba. No a my se můžeme podívat na nějakými hráči na spawn, není co ukazovat. Dělal jsem ho dneska ráno, takže je to taková rychlovka a navíc zkoušíme, buildneme v nové verzi. No a my se tady podívat, kolik je tu hráčů, lomenovů, vidíme, že je 9 z 10, což je nádherné. No a my se tady můžeme podívat za těmi hráči. Vidíte hráč smajlíček, je někde tady u moře. Můžeme se kouknout dál. Zde jsme v nějakém sněžném biomu a tady máme hráče. F4CZ nebo jak se jmenuje, no. Dále ještě se můžeme podívat na někoho, podíváme se třeba na hráče Kawaii, je to nějaký nováček, jak to tak vypadá. A ještě se podíváme například na hráče Sasuke máme tady, no a koukneme se na Maniaka, což je kancléř. Tady vidíte už nějaký hráčský dům, to je Maniak a toho hráče Fa, něco, nevím jak to je přesně, to je jméno Fa4RCZ nebo co. No takže vidíte, že už se nám tu i v plné parádě za ten první den hraje. No a to by bylo pro ukázku serveru Terraria všechno, ještě vám dám takové rychlé pár sekundové video, kde IP a další podrobné věci. No a to by bylo teda pro dnešní video z Terraria Fanu všechno z pozvánky, takže pokud si chcete zahrát CZ server, doporučuji vám náš server Terraria Fan. Já bych se vám rozloučil i se všemi hráči, kteří tu jsou, které toto určitě baví. Mějte se pěkně, my se uvidíme u dalšího videa, mějte se pěkně a nazdar, nezapomeňte dát like.